Lužnice. Malebná jihočeská řeka, která kdysi dělala z Třeboňské pánve kraj močálů, bažin a komárů, a poté, co se s ní lidé dohodli, z téhož kraje společně vykouzlili kus krásného světa. Básníci mají o čem básnit a také to pilně dělají, a my, muzou nepolíbení, se máme kde toulat. Mimochodem, těm komárům se tam líbí pořád. Řeka pramení kousek za hranicí s Rakouskem v Novohradských horách, kterým se ovšem v Rakousku říká Waldviertel. K pramenům se nejlépe dostaneme z pohoří na Šumavě. Když už v tom pohoří jsme, trochu se porozhlédneme. Původně tu byla skládna na tabulové sklo, okolo které vzniklo městečko. No, řekněme dlouhá ulice a po obou stranách domy. Nicméně nebyla to tak úplně díra na konci světa. Kostel, škola, několik hospod, řezník, pekař, hodinář a řada dalších živností. Když se to řekne takhle, vypadá to na blahobyt, ale byl to chudý kraj. Lidé si tu přivydělávali pod malbou na sklo. Používali odpad ze sklárny a byl to úspěšný a ceněný obchodní artikl. Vedle kostela je dochovaný pomník obětem první světové války s nápisem Už nikdy válku. Netrvalo dlouho a byla tu druhá světová válka o moc hroznější než ta první. No jo, nápisy, ať už na německém pomníku nebo v rudém právu, snesou všechno. Po válce bylo území vysídleno a přišli sem rumunští a maďarští Slováci. Po roce 1973, po rozšíření hraničního pásma, pohoří jako lidské sídlo zaniklo. Stal se z něho svět pohraniční stráže. V roce 1999 se zřítila věž kostela. Jo, a to jméno bylo obci přiděleno krátce po první světové válce. Tvůrcové se s tím moc nemazali. Šumava je trochu vedle. No, popojdeme k Lužnici. Možná už si netrpělivě říkáte, tak kde je ta řeka? Dojdeme k ní. Kousek před hranicí u přechodu do Stadelbergu je český pramen Lužnice. Ale nejedná se o Lužnici, ale o pramen prvního českého přítoku řeky Lužnice. Studánka, ze které tato v uvozovkách malá Lužnice vytéká, byla v první polovině 90. let na popud redaktora Českobudějovického rozhlasu vyčištěna, okolí upraveno a slavnostně otevřena. Bohužel se o ní nikdo nestaral a tak si místo příroda vzala zpět. V roce 2004 byla studánka zrekonstruována do současné podoby. Podívejme se na těch pár stovek metrů malé Lužnice a i trochu kolem.
Vrátíme se zpět na cestu a pomašírujeme k hlavnímu pramenu. Hned za hranicí leží Stadelberg. První, na co narazíte, je kaple, kterou si místní postavili místo poutního kostela na pohoří, kam je železná opona nepustila. Dnes má osada už jen pár chalup, ale bývala tu kdysi i škola. Na začátku ovšem byla sklárna. Tahle výroba se zpravidla po vykácení lesa stěhovala vždy o kus dál. Tady už jsme na úpatí Eichelbergu. Na staré silnici v horní části průsmyku mezi Eichelbergem a Schaffriedlem stojí kaple Nejsvětější Trojice. Jakkoliv se to zdá neuvěřitelné, skutečně tudy jezdili povozy. Podle pověsti jeden povoz napadli vlci. Povozník se zachránil na koni, ale druhého nechal na pospas vlkům. Na tuto legendu odkazuje freska v kapli. Slyšel jsem i jinou verzi, ve které nebyli vlci za mizerné lotry, ale za rytíře. Údajně měli zachránit mladou a jak jinak chudou dívku ze spáru padouchu. No, co se vám líbí víc, to si přeberte. Má-li pramen Lužnice své vodní víly, tak se určitě sem chodili ukazovat nočnímu krasavci měsíci. Skutečný pramen Lužnice. No, abych nelhal, ten skutečný je o pár metrů výš, ale tady je to fotogeničtější. Leží v západním svahu Eichelbergu ve výšce 970 metrů. Eichelberg je vysoký 1054 metrů a je součástí masívu, který se táhne přes Tischberg k Ahornsteinu. Proto musí Lužnice po necelých 2 kilometrech do Čech, kde kopíruje hranici, aby asi po 5 kilometrech oběhla Ahornstein a vrátila se do Rakouska. V Rakousku se řeka jmenuje Lanzitz. Od pramene ji čeká 208 km dlouhá pouť, na jejímž konci se potká s Vltavou. Lužnice odvodňuje území o rozloze 4235 km čtverečních. Pouze na začátku je řeka poněkud bystřejší, ale už za Vejtrou zvolní a když se dostane do Třeboňské pánve, tak zleniví. Ale na kouzlu jí to nijak neubírá. Řeka doběhla k hranici a na chvíli z ní bude Lužnice. Jsme u soutoku Lužnice s Malou Lužnicí.
první můstek přes Lužnici. Kapelníkův rybník, po německu Kapelung, je retenční nádrž, klauzura, sloužila pro splavování dřeva. Leží v západním svahu Tyšberku v nadmořské výšce 898 metrů. Má rozlohu přes 6 hektarů. Nádrž je posazena do krásné krajiny. Je příjemné tady posedět nebo i poležet. Je to nejvýše položená klauzura v Novohradských horách. Objem zadržované vody je 58 000 metrů krychlových. To už dokáže pošťouchnout pěkných pár polem. Bývala tu i hájovna. Dokonce i dlouho po válce tu bydlel hajný. Až někdy v 60. letech ho vyhnali. Je to totiž hned u hranice. Kousek pod Kapelníkem je první skutečný most přes Lužnici. Ještě uvidíme řadu jiných i slavnějších. Hned vedle za hranicí je Kristinaberg. Byla zde sklárna, která vznikla přibližně ve stejné době jako ta ve Stadelbergu. Pec a pár chalup okolo. Po přestěhování sklárny do Hirchensteinu tu nějakou dobu byli obchodníci z obrázky na skle, potom lesní dělníci a pak už nic. Místo připomíná jen několik zbytků zdi, pramen a kaplička svatého Huberta s nápisem Svatý Huberte, modli se za nás. Jo, občas by se mi to hodilo. Někdy mám dojem, že můj anděl strážný je stejný lenoch jako já. Když přeskočíme do protějšího břehu, toho v Čechách, najdeme Kořínkovo studánku. Pomašírujeme dál kolem Lužnice. Chvíli řeka poteče na sever, aby u Stříbrných hutí narazila na Berenštejn a uhnula na východ do Rakouska. Lužnice dorazila do Stříbrných hutí. Pod Stříbrným vrchem, prý se tu kdysi těžilo stříbro, tu bývala sklářská osada. Abychom všechno neházeli na komunisty, tak tahle osada v malebném údolí vzala konec z jiného důvodu. V roce 1782 se zručný a podnikavý sklář Josef Mayer rozhodl, že tu zřídí skelnou huť, jistěže s povolením panstva, bukvojů. Ti finančně přispěli a nechali Majerovi sklárnu v nájmu. Vyráběl se zde nejlepší křišťál v Čechách a ceněné rubínové sklo. Majerovi se podařilo přitáhnout řadu skvělých brusičů a i tento artikl měl renomé.
Když Bukvoj zjistil, že se Majerovi daří nadmíru dobře, tak mu sklárnu v roce 1812 sebral a nabídl mu funkci správce. Ten ovšem, než by dělal poskoka, tak odešel a vzal sebou řadu skvělých odborníků. Ve Vimperku se znovu postavil na nohy, a to tak, že se mu přezdívalo sklářský král Šumavy. Zdejší sklárny jeli setrvačností dál, až v roce 1881 byl provoz ukončen. Poté nastoupili dřevorubci a rozmohla se domácí výroba knoflíků. Bývalá sláva už ovšem byla pryč. V roce 1810 se tu prý ochomejtal císař František I. Rakouský. Turistický přechod do Rakous. Potok Popelnice tu tvoří hranici. Asi po 120 metrech se vlévá do Lužnice a to je to místo, kde se Lužnice vrací do Rakouska a zase je z ní Leinzig. Čeká jí asi 40-kilometrová pouť Rakouskem. Na ten soutok se půjdeme podívat, i když to není jednoduché. Z jedné strany bažinatá louka a z druhé džungle. Soutok Lužnice s Popelnicí. Řeka prudce odbočí do Jáchymštálského údolí. Jáchymštál je první osada na rakouské straně. V půli 18. století tu vznikla sklárna. V době největší slávy tu pracovalo přes 120 lidí. Když okolní dřevo prolétlo komínem sklárny, výroba byla ukončena. Po první světové válce tu byla postavena parní pila, která pracovala až do roku 1964, pak byla zbořena. Dnes je to konec světa, byť krásný. Popojdeme kousek proti potoku Einsiedelbach. Pramení v témž horském hřebení jako Lužnice, ale na jeho druhé straně. Teče paralelně po druhé části hřebenu, aby se s Lužnicí spojil v Jáchymštálském údolí. V dobách tahanic o hranici, které se opíraly o Lužnici, byl potok překřtěn. Na jednom úbočí tekla stará Lužnice, a na druhém mladá. Projdeme ztracenou alejí nad potokem do opuštěného světa jménem Hirchenstein. Kdysi se tu vyráběly šindele a na konci 18. století sem byla přestěhována sklárna z Kristýnabergu. Dnes už je tu jenom neobydlený lovecký zámeček Josefshof. Bývalý hospodářský dvůr obklopený lesy. Zámek byl postaven v letech 1825 až 1850. Vrátíme se k Lužnici a projdeme úsek nad Eisenwerkem. Tady je to opravdu horská říčka, jak se patří. A patrně se tu dařilo rybám. Jméno vesnice Fischbach, která leží na protějším břehu, na silnici do Jáchymštálu naznačuje hojnost ryb.
Eisenwerku postavil kolem roku 1800 Augustin Zeidl železárny. Byly poměrně významné. Prý obsáhly celou výrobu, od drcení rudy přes vysokou pec k slévárně a kovárně. Naproti ve Fischbachu byly postaveny dělnické domky. Dnes už z bývalé slávy zbyly jenom ruiny Hamru. Podnikatel Zeidl sem přišel z Chlumu u Třeboně. Řeka dorazila do Angelbachu. O obci je zmínka už koncem 14. století. I tady bývaly významné sklárny. Nyní je zde pila, pár chalup a kaple. No a my jsme dorazili na konec prvního dílu. V druhém dílu uvidíme Grossperdholz, porozhlédneme se z rozhledny v severním lese, okoukneme papírnu Morzinger a pomašírujeme dál po Lužnici, nejprve Steinbach, městečko Sankt Martin, a budeme pokračovat malebným údolím k Vejtře. Projdeme Gabrielino údolí a druhý díl zakončíme prohlídkou města Vejtry.